Po zisku extraligového titulu závidí hokejisté HC Eton Pardubicím snad každé město v republice. Lepší propagaci v jednom z nejpopulárnějších sportů si může východočeská metropole jen těžko přát. Po bouřlivých oslavách titulu se ale teď začíná diskutovat o tom, jestli město dostatečně hokej podporuje. Každopádně myslím si, že Pardubice jako město mají ve vývozním artiklu hodně věcí, ale myslím si, že jedna z nich, a to je pardubický lední hokej, stojí úplně nejvýš. Hokejisté mají totiž největší návštěvnost v republice, o jejich fandech se ví v celé Evropě. Z Pardubic pochází spousta hokejových hvězd, i proto začínají prosakovat kuloární myšlenky, že by město, potažmo městský rozvojový fond, zlevnil klubu pro nájem haly, nebo by ho dokonce snížil na nulu. Určitě se to dělá v jiných městech, Pardubice jako hokejové město by třeba klubu takto mohlo vytřít v době krize. Já si myslím, že určitě to je k zamyšlení, že jak do toho prostě nějakým způsobem jít a jak prostě tomu hokeji pomoct. 100% je, protože se zasloužej a mezi náma není to poprvé, co mají některé oddíly nový pronájem. Je to tak, že to není jednoduchý a my se snažíme sestavit co nejlepší manšaft a samozřejmě o co méně budeme platit na nájemným, tak o to víc dáme do toho manšaftu. A pravdou zůstává, že zájem u mládeže hrát vrcholově hokej klesá, rodí se stále méně výjimečných hokejistů a samozřejmě ti nejlepší nemohou na východě Čech vydržet a míří buď za oceán nebo do ruské ligy, právě z finančních důvodů. Natíráte. Nenatíráme. www.nenatiráme.cz Transform AS, Lázně Bohdaneč.